Legendární značka Harman Kardon jde do boje se svým bezdrátovým reproduktorem Go Plus Play. Když se podíváte dovnitř balení, najdete v něm obligátního průvodce rychlým startem, napájecí adaptér pro dobíjení zařízení a samotný reproduktor. Po vysunutí papírového chrániče se na vás zatřpití jeho rukojeť z nerezavějící oceli. Jedná se o opravdu velký systém a z produktových fotografií byste asi neřekli, že bude opravdu tak velký. Váží kolem 3,5 kg. Důvodem jsou hlavně 4 zabudované měniče. 2 woofery o průměru 90 mm a 2 tweetery s průměrem 20 mm. Ve spod se nachází 4 pogumované nohy, které celý ten masivní skvost drží na místě, kam jej položíte a ani při vyšších hlasitostech se nepřenášejí vibrace z reprodukce hudby na desku stolu. Na vrchní straně jsou ovládací tlačítka. Po zapnutí se rozsvítí společně s ukazatelem úrovně nabití. Ovládat lze hlasitost, zastavovat nebo opětovně pouštět skladby a také korigovat Bluetooth připojení. Pomocí něj pošlete hudbu do reproduktoru a vydrží vám pak hrát kolem 8 hodin. Na zadní straně jsou k dispozici 4 konektory. Do jednoho zasunete nabíjecí adaptér, další slouží k propojení přehrávače klasickým jack kabelem a využijete také USB konektor pro nabití třeba vašeho telefonu. Poslední vstup je k dispozici především pro servisní zásahy. Harman Kardon Go Plus Play je krásným doplňkem vašeho interiéru. Hraje neskutečně a v pohodě ozvučí i velkou zahradu. Sousedi rádi asi nebudou, ale vy si budete blahem laskat.